Dobrý den. Dovolala jsem se dobře panu Raškovi? Telefonu. Dobrý den všem. Jmenuji se Lídie Jandová. Nedávno jsme se nastěhovali, asi před měsícem. S manželem a s dcerou. Jsem v domácnosti a ráda bych tu mezi vámi našla nové přátele. To, co tady děláte, co konzumujete, to jde přímo proti všemu, co si říkáme na našich setkání. Jděte domů a zamyslete se, čemu chcete věřit. Stoupáme výš, výš a výš. Stoupáme co výš. Až v ráji se potkáme, tam staneme. No pokud stále hledá cestu, rád, on na ní zase přivedu. Nechť nový ráj se otevře.